Boj o záchranu v krajském fotbalovém přeboru přinesl další překvapivý výsledek. Frýdlant nad Ostravicí doma pouze remizoval s jasně sestupujícím Vratimovem 1-1 a pořádně si zkomplikoval život. Vratimov přijal do Frýdlantu s pouhým jedním bodem na svém kontě a jistotou sestupu, ale také s čistou hlavou. Šlo mu jen o čest a přípravu na příští sezónu. Po prvním poločase držel přijatelný výsledek 0-1 a s přibývajícím časem začal favorita trápit. Domácí po neproměněných šancích znervózněli a nakonec inkasovali vyrovnávací gól. Soupeř měl jednu šanci, tu využil. My jsme jich měli 7-8, využili jsme vlastně jenom jednu a bohužel, když nedáme branky, nemůžeme vyhrát. Přes veškerou snahu už se svěřencům trenéra Slámy strhnout vítězství na svou stranu nepodařilo a museli se smířit s hubenou remízou 1-1. Dali jsme si navíc vlastence brzo, takže to bylo těžké, ale kluci to ubojovali, dneska super výkon. Takže je to dobrý, no. Já věřím, že se zachráníme. Hruzovci, no, špatný výsledek, ale Frýdlant se musí udržet, protože má tradici tady. Největší návštěvy v krajském přeboru. Nespokojenost, to se nedá říct nespokojenost. Kluci bojovali. Bylo tady hodně lidí, bylo tady dobře. Tady jsou výsledky dalších zápasů. Český Těšín Oldřišov 2-2, Háj ve Slezsku, Hradec nad Moravicí 1-5, Petřkovice, Baník Albrechtice 1-0, Krnov Petrovice 0-7, Nový Jičín Čeladná 3-1, Pustá Polom Lískovec 1-3 a Bohumín Frenštát pod Radoštěm 2-3. Na prvním místě zůstal Lískovec před Petrovicemi a Novým Jičínem, poslední je Vratimov. Magnetem příštího kola bude souboj Lokomotivy Petrovice s Hájem ve Slezsku. Tomáš Tikal, RTA Frýdlant nad Ostravicí.